Představíme vám nové push-pull soupravy pro České dráhy. Budeme stěhovat švýcarské elektrické soupravy na Slovensko. A v úžasných návratech si popíšeme staniční elektromechanické zabezpečovací zařízení. Je tu další vydání magazínu Pozor vlak a na úvod jsme zajeli do Přerova, kde se ukrývá, i když ukrývá, ono se to opravuje, jedna zajímavá věc. A když prozradíme, že jsme v hale Českomoravské železniční opravny, tak chytří zastříhali ušima, protože právě tady se rekonstruuje legendární slovenská Strela. A když říkáme legendární, tak prozradíme, že dneska vynecháme legendy a budeme daleko více času věnovat právě této krásce, u níž se dokončuje oprava. Tak legendární byla proto, že byla zcela výjimečná technicky, bylo to luxusní spojení, byť druhou třídou Bratislavy s Prahou. V některých rodinách se traduje, že prostě představitelé rodin třeba jeli na služební cestu nebo za obchodem a vždycky jednu cestu se snažili realizovat s slovenskou Strelou, protože prostě to byl pojem. Slovenská Strela to není jenom zajímavý motorový vůz po technické stránce, to jsou taky příběhy a osudy lidí, kteří se s ním během svého života potkali. Legenda na kolejích. Motorový vůz M290, vyrobený v továrně Tatra Kopřivnice v roce 1936, kterému nikdo neřekne jinak než Slovenská Strela. Tomu, že ji někdy uvidíme pohybovat se vlastní silou před rokem 2018, věřil málo kdo. Tyto záběry byly pořízeny na začátku roku 2018 před Technickým muzeem Tatra v Kopřivnici. Zatímco Slovenská Strela 001 v roce 1960 zhořela za dosud nevyjasněných okolností, 002, i když byla před Kopřivnickým muzeem nesprávně označena jako 001, roky chátrala a jen pár lidí v tu chvíli vědělo, že kopřivnická Tatra Trucks získala dotaci ve výši desítek milionů korun na opravu. A poslední srpnový den roku 2018 se sen řady příznivců železnice zhmotnil. Za velkého zájmu veřejnosti Slovenskou Strelu odborníci odvážejí do Českomoravské železniční opravny, která bude zodpovědná za veškeré opravy. Cílem rekonstrukce, která bude probíhat 2 roky nedaleko v Hranicích, je vrátit Slovenskou Strelu do pojízdného stavu. To je jeden cíl. Ale druhý cíl je, aby její stav úplně přesně nebo co možná nejvíce odpovídal tomu stavu z první republiky. To znamená, budou se rekonstruovat sedačky, čalounění, obložení přístrojové desky, toalety, podlahy, vlastně všechno, co vás napadne, všechny součástky toho vlaku tak, aby maximálně odpovídal tomu původnímu stavu, včetně použitých materiálů. Tak, teď se nacházíme na předním stanovišti Slovenské Strely, kde už vidíte pokročilé fáze rozebírání, které bude ještě nějaký čas probíhat. Pod náma se nachází ještě zavázané podvozky s původním spalovacím motorem a sousedíkovým soustrojem přenosu výkonu. Jinak postupně jsou jednotlivé díly demontovány, identifikovány a budou restaurovány. Toto zařízení bylo ve velmi špatném stavu, pár přístrojů je tam v lepším stavu, ale většina je zničená a některé přístroje chybí úplně. Mechanické části se dají opravit, ty jsou většinou z nekorodujících materiálů a ty korodující se dají vyrobit nové, ale elektrické vynutí například musí být uděláno znova ze současných materiálů, protože mosaz a měděné výrobky prostě křehnou a rozpadají se časem a to je 80 let.
Tady vidíme vymontované sedáky z oddílu pro cestující, které byly přečalouněny v roce 1968 a ta zelená barva těch potahů na sedadlech pro cestující není původní, není správná. Je zřejmé, že naši předchůdci se inspirovali sedadlem řidiče, které má vlastně původní potah, je zachováno dodnes v původním provedení a je tmavě zelené. A tak si zřejmě mysleli, že ty potahy byly světle zelené, že nebyly tak zašlé jako dnes. Jenomže ta tmavě zelená na sedadle řidiče ve skutečnosti, když se ten potah vyčistil, tak se ukázalo, že není vůbec zelená, ale že je to barva bílé kávy, že to je vlastně ta původní barevnost těch sedadel. Sousedíkův přenos výkonu byl originální v tom, jak řešil spojení výhody a nevýhod elektrického a mechanického přenosu výkonu, což znamená, že ten vůz se rozjel velice rychle a když dosáhl rychlosti okolo 82 km/h, tak se to automaticky přeplo na přímý mechanický záběr, mechanický přenos výkonu, který pak ve vyšších rychlostech je zase výhodnější pro namáhání motoru a pro udržení té rychlosti. Vím, že se při prvních jízdách se projevila vibrace na vlakové skříni a ta byla potom později odstraněna výměnou motorů z dieselových na benzínové. Motor byl v celkem dobrém stavu, na to, že stál 30 let venku. Při demontáži jsme objevili i olej, takže nebylo nikde nic moc porezlé. No tak je to nádherný, že po takových letech zase to ožilo, protože já už jsem byl plný skepse ještě před 10 lety a dělali jsme všechno pro to, aby se zájem o tuto záležitost znovu zprovoznění slovenské strely nějak nejen oživil, ale hlavně, aby se našly finanční prostředky, protože vždycky je to taky o penězích a mám radost hlavně ze všech těch týmů, které na tom pracují. To je vidět, že si toho nejen považují a že jsou toho přímo fanoušci celé té akce, takže mám z toho velkou radost. Škoda, že se toho nedožila máma a mladší sestra. Tady za mnou vidíme skříň slovenské strely, která již brzo půjde do základního nátěru a dnes také vybíráme barevnost laku, který půjde jako hlavní nátěr slovenské strely. My akorát v písemných dokladech máme jasně řečeno, že to je višňová červeň. Takže jsme vyšli z toho, že jsme jednak použili višňovou červeň ČSN 8300 a jednak teda barvu ze vzorníku Tatra, originál autolak z 30. let. Jo. Já jsem se intuitivně, když jsem viděl ty vzorky, hned přiklonil k té tmavší. Jedna vrstva v jednom člověku trvá přibližně hodinku, takže vlastně já dám jednu vrstvu a tam, kde jsem začal, mi to mezi tím proschne a můžu lakovat hned druhou vrstvu, nemusím tady jak kdyby čekat. Tato barva je velice odolná, jak vůči mechanickému poškození, tak vůči i slunečnímu záření a vlivům počasí. No. Kolik lidí pracovalo na tom projektu vlastní obnovy a rekonstrukce slovenské strely? Když počítáme jenom samotnou rekonstrukci slovenské strely, sice si nevedeme přesné statistiky, ale jednalo se o desítky lidí z několika firem a s nejrůznějšími profesemi. Byli to konstruktéři, byli to šikovní mechanici, byli to zámečníci, ale třeba také čalouníci, kteří se starali o rekonstrukci dobového interiéru. Přece jenom jde o historickou záležitost, historický vůz, asi chyběly nějaké papíry, nějaká dokumentace. Co vás jakoby nejvíce potrápilo, s čím jste bojovali, co tam byla doslova a do písmene výzva? Největší výzvou je specifický a jedinečný způsob pohonu, který je elektromechanický a funguje ve spolupráci
benzínového agregátu a elektromotoru. A problém byl o to větší, že nebyla zcela zachována původní dokumentace, takže teprve v průběhu rozebírání slovenské střely se dokumentovalo, jaká jsou vlastně jednotlivá zapojení, jak je systém sestaven a podle toho konstruktéři navrhovali, jak co nejefektivněji tu rekonstrukci pohonného ústrojí provést. Mezi náročné práce rozhodně bylo tady boční otevírací čelní okno. Bylo to vlastně kompletně skorodované, takže my jsme vyráběli jak nový rám pro to, spasování hliníkových částí, vsazování skla do toho, těsnění muselo, nebo musí být 100%, takže to jsou takové detaily, které na střele opravdu ty nám dali opravdu zabrat. Břicho střely je oplechované hliníkovým plechem. Hliníkový plech je připevněn na kružinách, na ocelových kružinách, které byly poměrně složité na výrobu. Je málo firm v republice, které by to vyráběly. Tady stojíme například u dvířek na plnění vody. Jedná se o dřevěnou výdřevu, na které je daný hliníkový plech a vlastně všechno je to zafalcované, ať to funguje a musí to jít samozřejmě klasicky zavřít. A vedle, jako další část, je tady například šuplík, nebo jsou tady 2 šuplíky na nářadí, které jsou rovněž ze dřeva a oplechované hliníkovým plechem. A to máte takové specialické detaily, jsou různé mádla a kování, které samozřejmě jsme museli doupravovat. Pro všechny kolegy, kteří se podílejí na opravě a renovaci slovenské střely, tohle to byl nevšední zážitek, který už se určitě nebude opakovat. A je to pro nás čest, že jsme mohli pracovat na těchto opravách. Běžný smrtelník, běžný příznivec železnice má šanci se projet potom někdy slovenskou střelou? Naším zájmem je, aby skutečně každý, kdo je milovníkem železnice, kdo je milovníkem české průmyslové a technické historie, měl možnost si jízdu ve střele vyzkoušet, ale ten přesný model ještě hledáme. Závěrečná část reportáže, tedy pohled do rekonstruovaného interiéru slovenské střely, bude pro vás, diváky a příznivce železnice, asi to nejzajímavější. Tak se nenechte rušit. Je tu krátký přehled události na železnici. Fatální mimořádná událost, kdy se srazily 2 nákladní vlaky, se odehrála 4. dubna ve stanici Světec na Teplicku. Po srážce totiž vykolejily obě lokomotivy a několik vagónů a vypukl požár. Při mimořádné události přišel jeden strojvedoucí o život a druhý, který se zachránil výskokem z lokomotivy, byl se zraněními transportován do nemocnice. Drážní inspekce již v den nehody řekla, že nejpravděpodobnější příčinou bude zřejmě zastavení vlaku společnosti Unipetro před návěstidlem zakazující další jízdu. Co se týká dalších kroků drážní inspekce, ty zveřejňovat průběžně nebudeme. Počkejte si prosím na naši závěrečnou zprávu.
I další zpráva se týká bezpečnosti. Automatické ladění kanálu, analogové radiové sítě TRS a digitální GSMR testuje společnost Radom skupiny A, že D se správou železnic. Systém automaticky naladí u sítě TRS správný kanál a sám provede tzv. D-test. U GSMR pak sám přihlásí vozidlo do této sítě. Namísto poměrně složitého ladění kanálu za jízdy vlaku, které odvádí pozornost, strojvedoucí pouze jedním stisknutím tlačítka potvrdí správnost celého procesu. Automatické ladění umí to, že strojvedoucí se nemusí věnovat přímo radiostanici, nemusí číst, co mu displej ukazuje, ušetří mu až 7 stisků kláves a tím se vlastně zvyšuje bezpečnost na trati. Systém jako takový rozpozná podle polohy vlaku, podle GPSky stav, kdy má k této situaci dojít. Tento stav vyvolá řadu po sobě jdoucích akcí, které systém sám provede. Znamená to, že veškeré akce, které systém provádí nebo program provádí, tak provádí bez jakékoliv prodlení. Znamená, jakmile dojde k tomu, že informace se k němu dostane, že už může dále přelaďovat, tak přelaďuje a strojvedoucí může se věnovat vlastně řízení vlakové soupravy bez toho, aniž by nějakým způsobem zasahoval do toho systému přelaďování. Společnost RegioJet oznámila, že s novou holandskou společností European Sleeper připravuje noční přímé vlakové spojení Prahy, Drážďan, Berlína, Amsterdamu a Bruselu. Toto nové spojení chtějí spustit v průběhu roku 2022. RegioJet a European Sleeper chtějí na provozu vlaků spolupracovat s dalšími dopravci, kteří v jednotlivých městech zajistí provoz a také prodej jízdenek. Ve vlaku budou místa primárně ve spacích kupé, ale i na sedačkách. Zajímavý projekt modernizace a elektrizace, včetně zavedení pravidelné osobní dopravy mezi Černým Balogom a Podbrezovou a také na jižní straně Chopku v Nízkých Tatrách, připravuje slovenská úzkokolejná Čiernohronská železnice, která se doteď věnovala převážně turistickému provozu. Projekt využije 17 elektrických souprav ze švýcarského Waldenburgu, kde se už před 3 lety rozhodli modernizovat tamní železnici a Čiernohronská železnice se tehdy o tom náhodně dozvěděla. Poslali jsme do Švýcarska žádosti, že bychom teda chtěli ty jejich soupravy, až je budou vyřazovat, získat. No a byla soutěž, do té se přihlásilo asi 5 uchazečů, Němci, Rakušáci, Madagaskar, Rumuni. A k našemu velkému překvapení jsme tu soutěž vyhráli. V minulých dnech Čiernohronská železnice ve Švýcarsku naložila soupravy na loď, která je dopraví do Bratislavy. Zde budou přeloženy na vlak a ten je doveze až do cíle. A kdy má být pilotní projekt elektrizace 17-kilometrového úseku Čierny Balog Podbrezová hotov? Ty nejoptimističtější úvahy hovoří o roku 2025. A teď si prozradíme jména výherců za minulou soutěž. Představujeme vám novinku vozidlového parku Českých drah, dvoupodlažní push-pull soupravu pro Moravskoslezský kraj z produkce konzorcia Škoda Transportation a Škoda Vagonka. Jde o první vlaky tohoto typu na území České republiky, které se v základní sestavě skládají z řídícího a 2 vložených vozů. Push-pull prakticky znamená, že to je jednotka, která má na jedné straně řídící stanoviště, na druhé straně lokomotivu. Lokomotiva zůstává stále na svém místě a ta souprava je tedy buď to tažená nebo tlačená podle toho, kterým směrem je ta lokomotiva právě umístěna. Výhodou je to, že ve vratných stanicích, těch koncových, není potřeba s lokomotivou objíždět, ale vlastně vlak je ovládán pouze z těch 2 stanovišť a není potřeba žádný další manipulace. V jednotce je celkem 356 míst k sezení.
nich je 10 míst první třídy. A vyjde se do vlaku také zhruba 100 stojících cestujících, čili celková kapacita vlaku je kolem 450 míst. Vlak je plnohodnotně klimatizován, to i stanoviště strojvedoucího, které je plnohodnotně vybaveno mikrovlnnou troubou, lednicí a svým způsobem nabízí strojvedoucímu komfort v rámci jeho výkonu služby. Kompletně je zaveden Wi-Fi, cestující mají možnost si nabíjet elektroniku drobnou přes zásuvky. Jsou to nízkopodlažní vlastně jednotky, do kterých se bude pohodlně nastupovat nejenom cestujícím se sníženou pohyblivostí, ale také cestujícím s koly, s lyžemi, s kočárky. Ten vlak je vybaven právě na vyšší počet jízdních kol nebo případně i lyží na přepravu vlastně i za turistickými cíli, za volnočasovým cestováním. Jednotka Pušpůl pro Moravskoslezský kraj je nyní testována v Plzni na zkušební koleji a bude postupně přesunuta na zkušební okruh Českých drah ve Velimi, kde bude postupně testována s různými typy lokomotiv a na různé rychlosti a také v různém složení, a to od třívozového základního provedení až vlastně do kombinace, která bude obsahovat řídící vůz plus 10 vložených vozů, čili celkem 11vozová souprava, a to právě na rychlost až 160 km/h, kdy bude vedena elektrickou lokomotivou řady 380. Jedním z nejspolehlivějších zařízení pro zabezpečení vlakové dopravy je zabezpečovací zařízení elektromechanické. U tohoto zařízení jsou výměny přestavovány a závorovány z výhybkářských přístrojů, které jsou elektricky spojeny s řídícím přístrojem v dopravní kanceláři. Výhybkářský přístroj je umístěn na stavědle a jeho obsluhu provádí signalista. Dnešní film na příkladě stanice Byšice popisuje elektromechanické staniční zabezpečovací zařízení. Stavědla na obou zlavých stanice jsou vybavena stavědlovými přístroji vzor 5007, zavedenými u nás v roce 1911. Řídící přístroj s kolejovým číselníkem je patentem Georga Ranka z roku 1891. Ve stejném roce byl poprvé instalován v dopravních kancelářích stanic Zikmund-Herberg a Veselí nad Lužnicí. Řídící přístroj je umístěn v dopravní kanceláři a jeho obsluhu provádí výpravčí vlaků. Řídící přístroj je osazen na dřevěném podstavci a skládá se z kovové závěrové skříně, v níž je umístěno zapínací a závěrové zařízení, a z hradlové skříně, v níž je umístěn hradlový přístroj. Na horní desce závěrové skříně je znázorněn kolejový plán stanice. Na každém zhlaví kolejového plánu je posuvný knoflík, kterým lze posunovat napříč dopravních kolejí.
Nastavením posuvného knoflíku určí výpravčí kolej pro postavení vlakové cesty. Na přední stěně závěrové skříně je pro každý posuvný knoflík směrový závěrník. Jeho přeložením pro vjezd nebo odjezd se uzavře posuvný knoflík na určené koleji a vytvoří se tak mechanická závislost mezi hradlovými závěry. Touto úpravou se vyloučí možnost postavit současně další vlakové cesty pro jízdy, které by se vzájemně ohrožovaly. Přeložený posuvný knoflík a směrový závěrník současně zapíná elektrické vedení ke kolejovému číselníku na výhybkářském přístroji. Elektrickou část řídícího přístroje tvoří hradlový přístroj, který umožňuje sjednat vzájemnou elektrickou závislost mezi řídícím přístrojem a výhybkářskými přístroji na stavědlech. Na přední stěně hradlové skříně je řada kruhových okének, za nimiž jsou barevné clonky hradlových závěrů, které označují druh hradlových závěrů a zda jsou závěry uzavřeny nebo uvolněny. Před každou clonkou zasahuje do okénka jazyček kotvy elektromagnetu hradlového závěru, který se při uvolňování a zavírání hradla pohybuje. Návěstní hradla jsou v podstatě hradlové závěry, pomocí nichž výpravčí uvolňuje elektricky návěstní páky a tím i hlavní návěstidla. Okénka návěstních hradel jsou v základní poloze zacloněna červeně, okénka závěru výměn bílé. Hradlová vložka, vynález inženýra Frischena z berlínské firmy Siemens Halske z roku 1870, je vynálezem geniálním. Umožňuje vytvářet bezpečné elektrické závislosti mezi dvěma vzdálenými přístroji. Podle zapojení mohou mít závěry na obou místech souběžný nebo postupný chod. Místní závislosti se uskutečňují mechanicky v registru pravítkové skříně. Závislosti jsou předepsané takzvanou závěrovou tabulkou, která popisuje všechny varianty jízdních cest, včetně vyloučených a obsluhu zařízení. A jen tak mimochodem, u starších přístrojů byly některé součástky hradlové vložky ze slonoviny. Z jedné nebo z obou bočních stěn hradlové skříně vyčnívá klika induktoru, jejímž otáčením se vybudí elektrický proud, potřebný pro obsluhu hradlových závěrů a zvonků. Na horní stěně hradlové skříně nad okénky hradlových závěrů jsou hradlová tlačítka, která s tlačením umožňují obsloužit příslušný hradlový závěr. Nad hradlovou skříní jsou hradlové zvonky a zvonková i vybavovací tlačítka. Hradlové zvonky mají otočnou padací desku, která se při zaznění zvonku sklopí a tím naznačí, kterým zvonkem bylo dáno znamení. Základní částí výhybkářského přístroje je pákový přístroj, který se skládá z pákového stojanu, stavěcích pák a závislostní skříně. Závislostní skříň je mechanická část stavědlového přístroje, v níž jsou hřídele se závislostními články a pravítka pro zřizování mechanických závislostí. Stavěcí páka se skládá z jednoramenné ruční páky se západkou a z řetězové kladky, v jejímž žlábku je uložen hradlový řetěz, napojený na konce drátových táhel, pomocí nichž se přenáší pohyb stavěcí páky na přestavník výhybky. Stavěcích pák je několik druhů. Dvoupolohové stavěcí páky se používají k přestavování přestavníků a tím i k přestavování výměn. Řetězová kladka páky závorníku je natřena v jedné polovině žlutou barvou, aby signalista na první pohled poznal, zda je výměna uzávorovaná. Dvoupolohové stavěcí páky se také používají k přestavování jednoramenných návěstidel. K obsluze vjezdových dvouramenných návěstidel se používá dvojitých stavěcích pák, které jsou umístěny po obou stranách řetězové kladky. Přestavením dolní stavěcí páky nahoru se postaví jedno rameno vjezdového návěstidla do polohy dovolující jízdu směrem přímým. Přestavením této páky dolů se postaví rameno vjezdového návěstidla do polohy stůj. Přestavením horní páky dolů se postaví dvě ramena vjezdového návěstidla do polohy dovolující jízdu do odbočky. Přestavením této páky nahoru postaví signalista vjezdové návěstidlo do polohy stůj. K mechanickému zajištění vlakových cest se používá kolejových závěrníků umístěných pod kolejovým číselníkem. Další důležitou součástí výhybkářského stavědla je hradlový přístroj.
V hradlové skříni je zabudováno jedno samostatné hradlo pro vjezdové návěstidlo a jedno pro odjezdová návěstidla. Návěstní hradla jsou spojena dvojitým tlačítkem s hradlovou zarážkou a jsou opatřena náhradní západkou. Je-li okénko náhradní západky zacloněno bíle, náhradní západka nepůsobí. Výměnové hradlo, takzvaný závěr výměn, je hradlový závěr, který prostřednictvím dalších mechanických závislostí zapevňuje výměny při postavené vlakové cestě. Hradlová zarážka je v základní poloze zacloněna černě a je ve spojení s podpěrným relé. Další důležitou část výhybkářského stavědla tvoří kolejový číselník, na němž výpravčí oznamuje výhybkáři elektricky vlakovou cestu. Pěkný popis staniční elektromechaniky nás uvedl do problematiky. Příště si vyzkoušíme její praktickou obsluhu. Sluší se dodat, že elektromechanika v Byšicích pochází z doby války z roku 1942. Návěstidla byla v Byšicích vyměněna za světelná v letech 1980 až 1985. Jejich spuštění proběhlo v prosinci 1985. Chcete vidět své fotografie v pořadu Pozor vlak? Pak sledujte naše fotovýzvy na Facebooku. A jsme v závěru, tedy skoro v závěru. Ještě máme soutěž. Ptáme se na to, ve kterém roce byla vyrobena slovenská strela. Pokud víte správnou odpověď, pak ji pište na adresy uvedené na obrazovce, a to do 15. května 2021. A o co hrajeme? Pro 3 z vás jsme připravili 3 USB ve tvaru slovenské strely. Tak se mějte krásně a železnici zdar. Já si lítám, já si zpívám. Tak, pupek zatáhnout, úsměv a jedeme. Je tu další vydání magazínu Pozor vlak a na úvod jsme zajeli do Přerova, protože tady se ukrývá, i když ukrývá, tady se opravuje jedna. Podle zapojení mohou být závěry na obou místech souběžný. Špatně. A když řekneme, že jsme v hale Českomoravské železniční opravny, tak chytří něco udělali. Zastříhali ušima. Tak jdeme znovu.